Sponzorem pořadu Touchdown je Paddock. Energy drink s dlouhým doletem a nová energie amerického fotbalu. Sponzorem pořadu o americkém fotbalu Touchdown je Kitford, český výrobce interiérových barev. O pražských Black Panthers jsme toho letos v Touchdownu zatím mnoho nenamluvili. To, protože se pro letošek rozhodli hrát rakouskou ligu. Co je k tomuto kroku vedlo a jak jej zatím hodnotí? I to se dozvíte ve čtvrtém Touchdownu, který právě začíná. Hezky se bavte. V seriálu o profesích hráčů představíme doktora Jana Šimánka z Prague Black Panthers. V rubrice Jeden na jednoho si popovídáme s novým trenérem ústeckých Blade Danem Leškem. A nováček Paddock ligy z Jihlavy válí dál, vyšlápl si i na ostravské Steelers. Ahoj, jmenuji se Jan Šimánek, defensive end, PvP, číslo 5. Moje práce je zabít quarterbacka. A moje práce v skutečném životě je zachraňovat životy. Já pracuji jako lékař, dělám ortopedy. Proč jsem chtěl dělat ortopedii, že jsem se chtěl vždycky věnovat sportovcům, kamarádům, pomoct těm lidem, kterými jsou blízký, což teď vlastně dělám. Dále jsem akupunkturista, na co mám specializaci, což mi kdysi dávno hrozně pomohlo a od té doby tomu věřím a výsledky to má, studie to má a to je věc, kterou můžu dělat navíc. Primárně dělám ve Vinohradské nemocnici, kde dělám na klinice traumatologie a ortopedii, takže primárně přijdu styku s úrazovými pacientama, třeba v noční příjmy, sanitky, občas letecká záchranná služba, tam víceméně dáváme základní ortopedický traumatologický ošetření, repozice, sádrový fixace, operuju, dělám spíš traumatologickou operativu, nějaký hřeby, dostehy, kostky, operaci, hlez, náchylovek a tak dále. Pořád toho operování není tolik, kolik bych si představoval, ale jak slyším od kolegů, to už vždycky, když se začíná, začátky jsou úplně dlouhý a krušný, ale stojí to za to. Člověk přijde ze školy vybavený základníma znalostmi, ale neví, jak to neumí s papírem a s programem a neumí jednat s lidmi. Nezná ani pořádně ty základní vyšetření, natož ošetření, další postupy. Prostě je to náročný. Člověk, já jsem chodil do práce o hodinu a půl dřív a vystíhal papíry. Ustál se tam o 2-3 hodiny díl, abych prostě to dělal papíry. Papírování je na medicíně to nejhorší, co je asi tak. Fotbal mi dal hrozný základ tím, že jsem na to přemýšlel, že člověk se naučí vnímat tělo a už těch zranění taky pár měl a všechny tyhle zkušenosti mu hrozně pomůžou k přístupu k těm pacientům, jak se k ním chovat. Mě hrozně baví i rehabilitace, rehabilitační lékařství, což je spojený jak s ortopedií, tak jako punktu, takový obor, který jde v ruku v ruce. A pomocí těchto postupů se nemusíme jenom léčit, ale je schopný předcházet spoustu zranění kortů, kluků, různý svalový poranění a takové věci, to jsou víceméně formy disbalance svalový. A já jsem schopný zabránit tomu, aby ty zranění se staly ještě úplně v zárodku, když oni nemají žádný větší problémy, ale vidím, že nějak už došlapují, mají plochou nohu a takovéhle věci. Znám většinu maminek, tatínků, babiček, mých spoluhráčů a starám se o ně poměrně hodně, ale jo, mám to. Vždycky zná doktora je výhoda. Že? To prostředí už Prague Black Panthers dobře znají. V rakouské lize působili v minulosti několik sezon, přičemž největší průlom zaznamenali v roce 2014, kdy měli na dosah postup do finále. Dvojí život a paralelní působení ve dvou ligách si ale vždy vybíralo svou daň, zejména co se časové a fyzické zátěže týče. Proto se Černí Panteři odhodlali k poměrně radikálnímu řešení. Po důkladném zvažování opustili českou nejvyšší soutěž, kde dominují od roku 2013 a vrátili se do Rakouska. Rozhodla vidina kvalitnější zápasové konfrontace. Když my jsme se rozhodovali, jestli tam půjdeme nebo ne, tak se to vlastně nechalo na hráčích. Hráči samotní hlasovali v podstatě anonymně, ale potřebovali jsme vědět, jak na tom jsme. Jestli prostě nechtěli jsme rozhodovat za nikoho jiného, nechtěli jsme nikoho do ničeho nutit. A kluci si to vybrali sami a věděli prostě, že ten fotbal pořád baví a že hlavně ty naše tahouni v současné době taky vidí, že nebudou hrát do smrti, takže věděli, jestli prostě ještě chtějí zahrát něco lepšího,
Takže jsme se rozhodli takhle. My jako vedení jsme za to rádi, protože to chceme posouvat. Cítíme, že prostě ten potenciál máme. Takže jsme za to rádi. A je to super, já jsem s tím strašně spokojený. Jeden z těch hráčů, co zažili vlastně tu rakouskou ligu už dřív, než jsme se vrátili jenom do Český. A myslím si, že je to velký krok jako kupředu pro nás. Spoustu lidí se tam máme co naučit. A jen aby se nám jíst trošku dařilo. Tak výzva je jasná, že fotbal je úplně na jiný úrovni. Technicky, rychlostně za stolik ne, ale hlavně ta technický aspekt té hry je úplně jde jinde a je to pro nás challenge, aby jsme se konečně posunuli někam dál, kde jsme chtěli být už v minulosti, ale teď jsme obměnili tým, máme spoustu malých kluků, pro který je to hrozná výzva a hrozně to zlepší. Jeden trenérský přesun v rámci České ligy vyvolal před sezonou docela velký rozruch, a to přestup Daniela Leška do týmu Ústeckých Blades. Dané, po letech u Panteru v reprezentaci na jednou tým, který jde ze druhé ligy do první, tak jaká je to výzva, co vás čeká, jaké to zatím v Ústí je a kam míříte? Tak cílem je samozřejmě udělat ten tým lepším, než byl. Já jsem si Blades vybral z toho důvodu, že to v tom týmu vidím opravdu spoustu potenciálu, spousta šikovných kluků, hřičů, to zdravé jádro toho týmu, a mým úkolem jenom je posouvat neustále dál, rozvíjet ty fotbalové zkušenosti, fotbalové dovednosti, a samozřejmě ideálním výsledkem bude samozřejmě, pokud na konci budou výrazně lepším týmem, než byli na začátku. Jaká práce v tomto ohledu vlastně to pro trenéra je? Zjišťovat, jak na tom ty hráči jsou, co umí, co mají zažité, dávat dohromady vlastně týmový koncept, který je v tom americkém fotbalu strašně důležitý. Ten trenér vždycky přináší hrozně moc, tak jak velkou cestu jste v tomto třeba ušli? My jsme začali v Zínu a přesně jak říkáš, my jsme říjen, listopad až skoro prosinec trénovali základní fotbalové dovednosti a během těch jsem měl možnost sledovat ty hráče, vypozorovat jejich talent, jejich skills, jak se říká, které mají. A až na základě toho jsme začali dělat playbook, který byl čistě designovaný tím dovednostem těch českých hráčů. To znamená, instalace playbooku probíhala až přelom roku, prosinec, leden, a ten playbook je opravdu designovaný tomu, co ty kluci jsou schopni zahrát, v čem jsou lepší, kde mají ty přednosti, aby ten playbook byl ušitý jim přesně na míru a nenutil se mi do situací nebo do věcí, které by nebyly úplně ideální a nebylo by to produktivní. A poslední věc vůbec, jaký to pro vás byl impuls nebo to rozhodování se k Blades přesunout a udělat takovouhle, začít novou nějakou etapu trenérského života? Tak já jsem po roce pauzy trénovací, samozřejmě fotbal mi chyběl, jak se říká, fotbal is life, takže fotbal mi hodně chyběl. A měl jsem pár nabídek od českých týmů na nějakou možná někdy dílčí roli i někdy na pozici hlavního trenéra, ale jak jsem zmiňoval, tady na konci sezóny, loňské sezóny Blade, jsem měl možnost s nima dvakrát pracovat tady v trénincích, oslovil mě jejich management, mají opravdu tým lidí v managementu, který vědí, jak se vede organizace, posouvají to správnými kroky dopředu, a to všechno byly prostě ty rozhodovací faktory, proč jsem se rozhodl pro Blade, a myslím, že jsem se rozhodl dobře. Tak ať se vám tady daří, ať máte úspěchy s Blade. Díky. Skvělý, já děkuju. O další překvapení se ve svém druhém vystoupení v pedoklize postaral nováček z Vysočiny. Gladiators čekal vicemistr z Ostravy, ale jihlavští se ani z vůčného soupeře nezalekli a v první polovině zápasu na hřišti dominovali. Ústřední postavou domácích byl opět quarterback Reginald Langford. Dva touchdowny zaznamenal sám, pro dalších 6 poslal své spoluhráče. Když zkompletoval 62 yardů měřící spolupráci s Davidem Caltou, vedli domácí už 40-14. Langfordovým highlightem byl pak úprk přes 3/4 hřiště, kdy sám překonal kompletní obranu Steelers a 70-yardovým touchdownovým během zvýšil na 47-21. Ostrava sice v závěru tlačila a 3 touchdowny v řadě snížila na 41-47. Gladiators si ale v koncovce vedení pohlídali. Po druhé v sezóně dosáhli na hranici 50 bodů a porazili Steelers 53-48. Úplně neskutečný zážitek. Je vidět, že jsme s Regím schopni dávat prostě přes 50 bodů i takovému týmu, jako je Ostrava Steelers, prostě, který byli dvakrát ve finále, a doufám, že takhle to bude i na dalších zápasech. 100% jsou i pražští Lions, kteří na půdě brněnských Aligátorů zapsali už 3. výhru. Další dramatickou bitvu svedli na svém hřišti Brno Seagrs. Na rozdíl od minulého týdne, kdy podlehli obod Vysočině, proti Pardubicím 2 touchdowny v poslední minutě vyválčili výhru 48-47. Na premiérové vítězství v pedoklize dosáhli ústečtí Blades, kteří přetlačili Plzeň 33-30. V tabulce divize Západ má už každý tým aspoň po jedné výhře. To je případ Plzně a čerstvě i Ústí.
Zatím výsledkově bezchybní jsou Prague Lions. Východ nabízí zajímavý obrázek, a sice nečekanou bilanci 2-0 u Vysočiny. Navíc v sobotu 27. dubna gladiátoři sehrají televizní zápas s Alligators, kteří na první výhru stále čekají. Vicemistři z Ostravy zatím ze tří duelů pedokligy urvali jen jediný úspěch. Když už jsme se dnes zmínili o Prague Black Panthers, tak jim věnujeme také soutěžní otázku. Dnes hrajeme o balení energetického nápoje Pedok. Jestli pak víte, od jakého roku působí Prague Black Panthers na české scéně? Za A od roku 2013, za B od roku 2014, anebo za C od roku 2015. Vaše odpovědi očekáváme na adrese touchdown@caaf.cz. Certifikát v hodnotě 10 000 korun od společnosti Kitford, tak na ten budou mít nárok ti z vás, kteří se letos alespoň 7x zapojí správně do soutěžení s touchdownem. Šanci budete mít zase v dalším díle. Do té doby na viděnou. Sponzorem pořadu o americkém fotbalu Touchdown je Kitford, český výrobce interiérových barev. Sponzorem pořadu Touchdown je Pedok. Energy drink s dlouhým doletem a nová energie amerického fotbalu.